Neomylně, pokračuj. Neodstákne mobilnou technologií méjda. Neodstákne mobilnou my zpíváme, víme komu, za naše zpívání, za Nám narodil se! Dej dej ten tábor ještě. Jaký tábor? Tábor byl výborný, ty vole, dej ten tábor. Tábor? Tábor. Jak to začíná? Já nevím, ty, jak tam, vole, běželi bojovku. Maminko, tatínku, posílám vám vzpomínku z ledního tábora. Jistě víte, že vám píše vaše dcera Barbora. Barbara! Dneska byl jen zelený list, polívka studená, co v ní plavou místo noží číslice a písmena. Myslela jsem prostě, že budou různé soutěže, slíbili bojovku, tak jsme hráli vypíjen jdu na ovce a na schovku. Bravo, už byla? Pokračuj! Kaju? Ne, pokračuj, tábor, ještě neskočil. Jsem se nenarodila, oka, má být ale srdná. Proč jsem se nenarodila? Dneska bych krásně chodila, ještě dneska... Dobrý den, kozy ven ještě. Bojovka byla, ne? Poraď mu, Gibone. Něco s tím koncem dopisu. Závěrem dopisu ještě trochu popisu. Ta broža vedoucí je tlustá jak nenormální oddílové vedoucí. Tarararara. Ještě dej Káju. Pod trezorem temná díra. Dělej, pod trezorem. No, to nevadí, ještě refrém, ještě dvakrát okolo. Já nevím, jaký je. Pod trezorem temná díra. To bude asi ono. Pod trezorem temná díra. Já neznám nic od Káji. Teď! Naše kamarádka včelka Mája. A teď německy! Dychybíne, černá Mája! Víš, ostrévní svět. To ještě písná. Dobrý vám. Včelka Mája. A ještě máme, já to nechci, já myslím na vás. Já ji nechci. Další se napadá. A přídavek.